Zdar děcka a vítejte v podhůří Jeseníků. Jsme tady kousek od Bludova a tahle nádherná budova se jmenuje Habermanova vila. Možná znáte Habermanův mlýn, tak ten je právě tam. A tahle vila byla postavena jako sídlo pro pana Huberta Habermana, tedy majitele mlýnu, a jeho rodinu. Architekty byli pan Pop a Ulrich z Vídně. Vila byla postavena v roce 1920. A možná si pamatujete, že jsem vám ukazoval nedaleké město Šumperk. Vlog jsem nazval famózní Šumperk a říkal jsem vám o tom, že se mu říká Malá Vídeň. A to je právě proto, že architekti byli velmi často z Vídně. Za komunismu vila připadla obci a byly zde vytvořeny byty. Vila byla velice zdevastována, ale v 90. letech byla nádherně renovována a teď je tady penzion. Můžete sem přijet i vy. Podívejte se třeba na ty nádherné obložky. Tohle se mi opravdu líbí. No, kdybyste chtěli, můžete si zahrát kulečník. Nevím jak vy, ale já mám hlad. Takže jdeme na snídaní. Dobré ráno. Tak nastupovat mládeži, jdeme lyžovat. Jestli pak někdo ví, kdo to byl pan Hubert Habermann? Mlynář, velice správně řečeno, byl to pan mlynář. Pan Habermann měl mlýn, měl pilu a měl bednářství. Byl to moravský Němec, který žil právě tady. Poslední den války pan Habermann dostal nabídku, že může vzít všechny svoje peníze a jít pěšky do Bludova a že mu tam schovají jeho mění. No, tak co se stalo? Samozřejmě to byla léčka a bohužel naši chlapci ho přepadli a později ho tedy i zabili a stalo se tak, říká se tedy, že to bylo proto, že se chtěli dostat k tomu majetku a ten dům potom a i ten mlýn a pila, všechno spadlo po tom městu a město tam udělalo bydlení. Bylo to celé zdevastované, ale viděli jste, jak je to krásně opravené. Děcka, dneska novej Prašán, já jdu na Výšlap. A borci se tady vrací z Výšlapu. Děkuju, borci znají Sitisky. Odkud jdete, borci? My jdeme, nevím odkud, z Ramzové. Břesovky, z Ramzové. Takže jste jeli vlakem na Ramzovou, jo? Jo, jo. A kde jste spali? Břesová Studánka. A tak pod Čerákem, první den. Vidím to, je tady normálně karimatka, spacák, všecko, výbava. Jo, jo, kam máte namířeno? Na Škopek. Na Ramzovou, na sedlo, že jo? Na sedlo tady. A potom? A pak asi domů. Domů. Kdybyste chtěli, svezeme vás autobusem. Kam? Nemusíte jet vlakem až do Brna, klidně, jo. Máme místo. Jsou tam hezký holky v autobuse. Tak jo, borci, já jdu na freeride, zatím, čau. Předpověď dneska byla na velmi silný vítr a dost fouká, to jo, ale tady v lese je to zatím v pohodě.
Tak, jsme nahoře, tady je silný vítr, ale jdu na to. Děcka, tak tohle byl opět epický freeride tady. Krásné podmínky, super prašan. Teďka valím stopem nahoru. Děkuju moc krát, děkuju, nashledanou, nashledanou. Děcka, když jsou dneska takový epický prašanový podmínky, tak mě určitě dovolíte ještě jedno kolo freeride. Jdeme na to. Tak děcka, tohle byl úplně epický den na sedle. Mějte se krásně prašanově. Zatím čau, going out.